Tak ty musíš to... Jeho vlasy. Musíš to udělat líp. Počkej, Nemáme ohořela? Nemáš. To je proč Boričovi. Nepůjdu. To bys nedělal. Ale vlastně voní. No, teď ta ruka není vidět. 2, 1, teď. Ty blbé! Akce. No, já si to přečtu. Musíš být milný žák. Se samolep. Ne, nech to. A ty jsou super trochu. Ne, dobré, nech to. Jak fuj, vole. Co povíš? Akce. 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 Tak už jeď, ty samopale. No ale to říkáš ty. Aha. Já se žádám začínám. Třeba když to řeknu. Jo. Já chtěl říct samo. Vidíš? To říkám automaticky. Řekni samolepem. Já to řeknu automaticky. Samopalem. Devku. Dobrý, jeden. Jo, a to koukej, oko dáme jinam. Dobrý. Vidíš? Musíš být pilný žák, abys věděl, co se stane se samolepem. Aha. Ale zase to nesmím přehnat. Aby se ze mě nekouřilo.